Na karlovarském letišti přistálo po 3 letech první letadlo ruského dopravce Paběda. Pravidelná nízkonákladová letecká linka z Moskvy bude létat 2x týdně. Aeroflot lítal naposledy ještě v roce 2015 a od té doby do dnes vlastně žádný ruský dopravce sem nelítal. Letiště si od nové linky slibuje výrazně větší počet cestujících. Letiště si na svůj vlastní provoz vydělá. Ty dluhy, které má vlastně z předchozích let, tak samozřejmě tam jsou, ale budeme se snažit je snižovat a v co nejkratší době je letiště dovést opět do zisku. Ruská nízkonákladová letecká společnost Paběda poskytuje letenky za bezkonkurenční ceny. Do Moskvy a zpět můžete letět za pouhých 60 euro. To je na tomto nejzajímavější pro cestující, že se jedná vlastně o prvního nízkonákladového dopravce a ty ceny jsou skutečně v mnoha případech levnější než ty nejlevnější letenky do Prahy. Podle vyjádření primátora Karlových Varů je každý nový návštěvník města ekonomickým přínosem a oživením pro naše lázeňské město. Každý nový let do Karlových Varů je přínosem, protože sem přiveze návštěvníky, hosty. Navíc pokud je to letadlo tak plné jako toto, co znamená úplně plné, je to pro nás vynikající zpráva. Já budu věřit, že ta frekvence se bude zvyšovat a samozřejmě těch lidí bude přibývat nejen z Ruska, z Moskvy, ale těch destinací bude přibývat i dál. Karlovy Vary jsou členem s Karlovarským krajem a letištěm spolku pro rozvoj nových leteckých linek a samozřejmě se snažíme vytvářet takové podmínky, ať už z letiště, anebo přímými pobídkami, aby ty letečtí dopravci do Karlových Varů směřovali. První přílet na karlovarské letiště doprovázelo tradiční vítání vodní slavobránou, kterou vytvořili před letadlem letištní hasiči. Každý cestující obdržel při vstupu do odbavovací haly upomínkové a propagační předměty a tiskoviny. Propagace má zvýšit zájem o naše lázeňské město. Čili v letošním roce se budou letat destinace Moskva, české aerolinie Paběda a potom jako v loňském roce v té letní sezóně to budou lety do Tel Avivu a Taškentu. Před krizí na Ukrajině v roce 2014 prošlo karlovarským letištěm více než 100 000 cestujících. V loňském roce to už bylo 5x méně, pouhých 20 000. Tak Paběda má v letovém řádu 2 lety týdně až do konce letního letového řádu, do konce října. Ten další vývoj samozřejmě ještě neznáme, ale budeme jednat o navýšení počtu letů. Ale už ty 2 lety týdně znamenají pro nás, že se dostaneme letos někam k 50 000 cestujících.